Ahoj, zdravím vás, Guru z Venture Brothers, z našeho dílu FIFA 22 Ultimate Team našich nejlepších úžasných draftů, kde zničíme naprosto všecky a ukážu vám, jaké točko meny tady budeme předvádět. Hej, nevím, proč zase řvu, prostě moja klasika naprostá, že jo, hoši, mám jeden žeton do draftu, takže ho pojďme využít, nemusím zaplatit 15 000 vytřených coinů, stačí, že použiju žeton do draftu a poskládáme draft, který nás dostane naprosto nejdál, co může. Takže, vyberem formaci, bráško, 4-4-2 rovné řady jsem ještě nehrál, 4-5-1 útočná, kámo, taky jsem nehrál, to je strašně divná formace, 4-3-1-2, 4-3-1-2, na tři záložníky jsem v této FIFA ještě opravdu nehrál, takže zkusíme to, ok, Maguire, hej, tady není pochyb, kámo, že Maguire, nedělám si prdel, bráško, vezme Martina Neymarose, ok, na lavku, samozřejmě, my nemáme LKčko a PKčko a bude nám padat nejvíc LKček a PKček, to je naprostá, kámo, klasika, že jo, už jsem si nějak na to zvyknul, Cristiano Ronaldo, hej, a žádné speciální karty nám tam nebudou padat, budou nám tam padat, omlouvám se borci, Joao Felix, ok, máme dva Portugalce na hrotu, buďme za to rádi, další pick, bráško, tady nikdo nám to nesedí, tak vezmeme kámo třeba z Bundesligy, ok, naprostá paráda, nádhera, pokračujem dál, výborně, Gündogan, bráško, já tuto kartu mám strašně moc rád, výborně, pokračujem dál, Elinusi, bráško, nevím, jak se vyslovuješ, bráško, to ale úplně nevadí, brácho, nebo Tchouameni, vezme Tchouameniho. Jo, vezmeme Tchouameniho, hej, proč ho vezmeme Tchouameniho, ale on je Francouz aspoň, on je aspoň Francouz, Arturi to vydal a Barella, kámo, vydal, abych bral úplně nahned, ale úplně nevím, jak ho tam nalinkujem, Krose aspoň máme nějakou šanci na link tam dát, ale ten vydal je prostě vydal, že jo, hej, já vezmu Arturi ta vydala, kámo, no uvidíme, jak to dáme, zatím to není rozjeté úplně suprové, podle mého, ok, každopádně, Eločko, bráško, vezme Reguliona, výborně, Kekindogonovi pohoda, obranu by to chtělo z BPL, Tarkovský, výborně, nebo Boli, výborně, Boli, BPL, naprostá nadhra, jak můžeš vidět, tento tým má úspěch už jenom v to, jak je krásně poskládaný, že ano, pěkně, hej, Guru, nevím, co dneska meleš, každopádně, borci, máme tu Traorého, hej, máme tu Mukieleho, máme tu Taverniera, máme tu Alexandra Arnolda, ok, Alexandra Arnold, aspoň nějaký zelený link jsme tam našli, Dudek, kámo, ten rozdá zelené linky, jsme spokojení, s Dudkem jsem ještě nehrál, Diego fucking Jota, ok, Diego Jota, jo, vezmeme Diego Jota, bráško, skvělé, nádherné, pokračujeme dál, ok, vezmeme Guiatu, výborně, ještě by to chtělo Varana s Van Dijkem do obrany, já jsem naprosto spokojený, Barišič, kámo, nádherné jméno, pojď dál ještě nějakou ikonku, Van Aanholt, to je skoro ikona, že jo, Rafinha, to je taky skoro ikona, hej, bráško, ten střed zálohy by to chtělo prostě, aby nám padl nějaký pořádný, ty vole, protože toto není úplně dobré, bráško, toto není úplně dobré, toto dáme aspoň takto, vydal aspoň tam má nějakou chem, sice úplně otřesnou, ale buďme za to rádi, Ansu Fati, Martial náhrod, bráško, Renal, Loli, Lozano, já bych vzal Martiala, protože je to Martiala, já ho dám aspoň tady, výborně, Ronaldo má aspoň 10 chem v momentálním případě, Bernardo Silva na SLZ-ko, ok, Bernardo Silva na SLZ-ko, dobře, berem Bernarda Silvu na SLZ-ko, bráško, pokračujeme dál, Hirving Lozano se nám tady chce vetřít, ok, vezmeme Hirvinga Lozana, poslední dva piky, hej, já bych si strašně přál, kdyby v tom posledním piku padla ikona, Sisako je ikona, jo, hoši. A i když tady bude Miguel Veos, kámo, tak Vidal má stále 4 chem, takže Vidala prostě bude hrát na 4 chem, to asi už nic moc nezměníme, každopádně, borci, máme fakt nádherný tým, bráško, jinak máme nádherný tým, protože možná to na první pohled nevypadá, ale když se nad tím zamyslíš trošku z výšky, tak střed obrany je úplný, kámo, to je máslo, prostě to je reálně máslo a soupeř bude nůž, vrážko, nebo cokoliv jiného. Nevím, na co myslíte. Každopádně, hoši, máme tady jeden důležitou věc. A to takovou, že jakmile začne hra, Martial jde ven, kámo, a jde tam Joao Felix, kámo. Petíček, máme 100 chem, výborně, Vidal má aspoň 5 chem díky tomuto krásnému brýlatému trenérovi. Buďme za to rádi, buďme na pomocní všem. Úplně se mi ten tým nelíbí, ale líbí se mi ta taktika, doufám, že ta taktika nás boostne, protože jen hrát na tři záložníky, teoreticky bys měl mít převahu, kámo, ve středu hřiště. Ne úplně převahu, ale měl bys to v pohodě bránit, jako reálně. Proti nám je George Best Beneder, ty vole. A Souček na SZ-ku, každopádně tam je Benederos, hoši, proti tomu Benederosovi úplně nechci hrát, popravdě, úplně jako nechci, každopádně, Joao Felix do hry, Neymar jako SZ-ko, nevím, jestli mám hrát Neymara jako SZ-ko nebo Joao Felix, když tak to potom prohodíme. Tak, to je Beneder, kámo, to je Beneder, ok, hoši, nevypadnem v první kole, Borec má první střelu, bráško, a Beneder si ze mě docela udělal čvachtajícího, kámo, čvachtajícího borce z Borcova, takže zůstavím mu točení vzadu na všechny obránce. A ty vole, Romsku, to měl být golaso, aby jsme se radovali, my se neradujeme, protože jsi to nedal.
to nedal, ty jsi to nedal, au. To je Martin, hoši, to je Martin Nejmaros. Jo, pěkně, v klidu, Braško, v klidu, naprosto v klidu, vůbec nic se nestalo. Ronald, ježiš, on to přestřelil, já jsem myslel, že to padá, kámo, krásně do brány. Ne, to je gol, kámo. Dudku, ty vole, Dudku, kámo, vole, už mě sereš. Co to bylo, ty vole, od pana Dudka? Tak nějaký strec, kámo, z nějaké dědiny malé. Pan Dudek, kámo, dělá opasky a řemeně z kože. Pan Dudek, bydlí hned vedle kostela. Pan Dudek. Hej, proč to nedal nohu? Arturito! Arturito, neskutečně, hej, proč se raduju kvůli takovému debilnímu dražkovému gólu? A já se raduju, jak malý jezevec, kámo, na procházce. První mezi panelákama, přesně tak, Arturito vydal, kámo, jezevec na první procházce mezi panelákama, ano, má to v závorkách, tuto přezdívku. Jasné, hoši, tak ten se zaplantal hodně špatně, ten už jel nakoupené, bráško, ten už jel nakoupené v krvi. Ne. Týpek má reálně druhou střelu na bránu, bráško. Druhou střelu na bránu. Hoši, máme poločas, jdeme do druhého poločasu. Nevadí. Jo! On to dal, hej. Tady bylo tolik haluzí. V tomto solíčku já fucking Felixe. Až to není pěkné, ale dali jsme golborci. Jedeš po lajně, bráško, podívej. Jdeš. Já jsem to načasoval na červené! Ne, jak to prošlo, kámo? Hej, ten Dudek, vole, však on se vůbec nehýbe! Já jsem s ním vybíhal, on se nehýbe, hej, vole, ty jsi fakt stres, ty vole, od kostela, tam je barák o jedno vedle od fary normálně. Pane Dudek... Ale ještě tam, Nazdar! Okej, pohodě. Tak to jsem hodně, bráško, mě nevyšlo. No, hej. Hej. Reálně Dudek, vole, si nešahal ani jednou na balón. Kámo, ani jednou si ten Dudek náš, kámo, nešahal na balón. Ne! Já, Ronsku! Okej, jdem na prodlouženíčko, no nevadí. Neříkej, že dá redku, kámo. Neříkej, že mi dá redku. On mi dal redku, vole! Ronaldo zred... Hej, však to nebyl zákrok na červenou! To jak prošlo? Hej, ten Dudek se v životě nedotkne žádnou balonu. V životě, ty vole, co to je za golmana? Jo! Diego Jota! Přes Varana jsme prošli a je to tu! Diego Jota s holým čelem! Holé čelo v gaťách dělo, pojďme! Hoši, v deseti se hraje co? V deseti se hraje naprosto nejlépe! On dubnul, kámo, reálně, vole, vydal dubnulu toho gólu. On normálně duboval, když střílel ten gól. Tak poznáš pořádnou kapacitu. Fakt kapacitu. Vyhráli jsme 6-5. Nádherný zápas v deseti. Druhé kolo, pojďme na to, jdeme. Tak další soupeř, viděl jsem tam Diego Milita, okej. Okay. Další soupeř má Diego Milita. Diego Milito. Teď může začít pravá rošáda, bráško, rošambo, ty vole. Bengalské ohně tady se zjeví. Nazdar, Martin Neymar. Martin Neymar, rozborci, hudbu. Nechce slyšet hudbu, která hraje na tomto skorumpovaném stadionu, protože on má v srdíčku. Dudek, vole, kámo, stres z dědiny, kámo. Nazdar, to je Cristiano, druhá střela, druhý gól. Hoši, a teď, siu. O, rage quit, dobře. Hoši, třetí kolo, normálně řekli byste to po tom minulém draftu?
Hej, řekli byste to, že jsme opět ve třetím kole? Jdeme do třetího kola, pojďme. Tak, další soupeř. O, Abedipele. Zuma v obraně, Fandek v obraně, Bambat kámo na křídle, Džeržbet na křídle druhé. Nazdar, borci, po dotřetíce siu, hoši, říkejte mi, ty vole, říkejte mi, borcovinka. Popravdě jsem to úplně nečekal, že by to takto mohlo vyjít, kámo. Týpek, než se zpamatoval, tak byl v prdeli, kámo. Ty vole, Martin Neymar, rozhodně pěkná. Hoši, my jdem do finále! Borci, my jdem do finále, hej, jak děláš ty borcovinky, tak ty borci jsou úplně, ty vole, oni jsou z toho úplně jantaroví, ty uděláš pár borcovinek, oni si myslí, ty vole, to je nějaký espohrač, to musím lívnout. Hoši, takto rychlé finále jsem už tady dlouho nezažil, každopádně mě za 15 minut má dojet meníčko, oběd, a nevím, jestli bychom stihli další rejčky do třetíce, takže až po obědě pokračuji. Jsem po obědě, ty vole, no, oběd je odměna, že jo, samozřejmě. Každopádně jdem na finále tohoto draftu. Hoši, na začátku jste si určitě říkali, ty vole, to je hrozný tým Gudu, jak ty můžeš něco zahrát, a najednou Gudu ve finále, dva rejčkovi, ty bráško. Já za to mohl vždycky ten Roncek, nebo Joe Felix, nebo někdo, kdo si tam vždycky úplně na random prosprintovala, bráško. Tak, co je proti nám? O, bapečko, kámo, 5 nebo 4, 3 non-rejři, bráško, jdeme na to, pojďme na to. Sice týpek tam určitě bude střídat nějaké, kámo, velké klády, brácho, ale my se žádných klád nebojíme, protože máme Joe Felixe a Martina Neymara, se, ok, pojďme. Snad to týpka budem zvládat v chillu, v pohodě, kámo, a v pevných kramflecích probruslíme až pro odměny za finále draftu. On to nedal! WTF? A ještě, že se nám mysnul ten schlus, tam by byla červená, tam by byla penalta, ne, nevím, jestli červená, ale penalta by byla určitě. To je gol. To je gol, bráško. No, ty vole, to jsem nečekal, že půjde do strany. Bum. Oh, no, nevadí, bráško. Už jsem chtěl začát řvat, nevadí, brácho, nevadí. Hej, podívej. Reálně vystižený balon, kámo. Vystižený balón a mu se to odrazí přímo do běhu, kámo. Jak musí jít velké štěstí, že se ti stane něco takového. Hoši, na tohoto borca nemáme. Borec je fakt dobrý, takže já bych to viděl tak, borci, že bychom, nebudeme se tady trápit, ale borec je fakt dobrý. Střílí, přestřílí mě úplně, kámo, s přehledem. Moc z toho nezmůžu proti němu, takže to nebudem prodlužovat a jdem si rovnou pro odměny. Tak to je bomba, první balíček zlatých hráčů. Ty vole, tak to je bombastické normálně. Ty vole, walkout. Ty vole, Polák, to je leva, vole. OK, Lewandowski, dobře. 92 Lewandowski. OK, to jsem nečekal popravdě. Hej, to jsem opravdu nečekal. Ty vole, 70 klacků doma. Dobře, tak to děkuju. Hoši, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud dáno lajku, si to odebírej, zradit těkou zvenče, bratr, a budu se těšit u nějakého dalšího videjka nebo streamečku. Streamujem na trovo. Budu se těšit. Čauky, mělky, mějte se krásnější. Ahoj, čau, čau, ahoj, čau.